A s tím souvisí otázka christenizace říše. Křesťané byli z požádku, nebyli pro následování, byli považováni za povolené, protože pod, byli pod rozlišovací schopnosti římanů. Prostě vlastně zase další židovská sekta, jakých existuje mnoho. Ovšem při, při eh, povstání židů v roce 70. se křesťané dost vydělili, řekněme, od židů, distancovali. Zároveň, eh, zároveň židé se distancovali od nich No, protože Ježíše nepovažovali za, ani za proroka, ale existovaly dokonce i sekty jako ebionité, kteří sice byli, považovali se za křesťany, ale zároveň nepovažovali Krista za Boha, ale považovali ho za proroka. Za proroka ho koneckonců považuje i islám v Koránu. A dokonce naznačuje, že bude soudit při posledním soudu, jako v to věří křesťané, když to není explicitní. Byla tady období pro následování i pokojného šíření, třeba za Nerona, to nemusím ani moc připomínat, při požáru Říma byla svedena na křesťany, když rozhodlo, že by byla svedena na císaře, který asi Řím také nezapálil, což je mu, připoč, což je mu připoč, připisováno. Ale rozhodně je vždycky jednodušší svalit vinu na někoho, na nějakou minoritní skupinu, která je okrajová, která se liší, říkají se o ní divné věci, tvoří často cizinci, v tomto případě třeba židé a řekové, v případě ještě v době Neronově, kdy křesťanství se říží především mezi židy a řeky, v jejich diaspoře, teda po celém středomoří, zvláště ve městech, a říká se třeba, že pí krev a tak dále. Podobně v 16. století, koho bude pronásledovat Fernand I, jednotu bratrskou, proti které budou všichni ostatní a není tak důležitá. Takže začne od toho nejslabšího článku. To je vlastně Způsob zacházení, který se opakuje v dějinách. Ale je to i období pokojného šíření, třeba za Severovců. Před, před krizí třetího století je zde dynastie Severovců, ze jejíž vlády se křesťané dostávají na císařský dvůr. Nejsou to již pouze členové nižších společenských vrstev, ale i, ale i členové senátorských rodů, jezdeckých rodů. A křesťané se dostávají skutečně i do předních řad. Řekněme, císařské zprávy. To se změní za pronásledování za několik desetiletí. Mají omezené občanská práva, to už jsem řekl, čili nesmějí například žalovat, když se jim něco stane, někde platí vyšší daně, hrozí jim ta smrt v případě pronásledování, které nebylo vždycky plošné v Římské říši, odehrávalo se pouze v některých provinciích. Za na pouze to dostává některé prvky plošného plošného zacházení s nimi. Třeba za Trajána se Plinius obrací na Trajána, co má dělat s křesťany, že mu přichází udání. Ale e, Traján mu odpoví, no tak udání, když ti přicházejí anonymní, tak s tím se nezabývej, to není, toho, toho, není naše století hodno. Nebo toho, to není hodno našeho století, abychom zakročovali proti, proti křesťanům e, na anonymní udání. Rozšířené více ve městech než na venkově, na východě než na západě, což čili v Římě třeba zpočátku méně než v, než v Efezu, méně někde, méně někde na venkově, kde se to ani nezaznamenali, který je císař. Biskup Synesios, přítel mimo jiné filozofky Hypatie, která byla zavražděna křesťanskými měky v Egyptě, to, jakožto Pohanka. Dost nehezkým způsobem. Tak biskup Synesio Skyranejky píše, že nějaký rolník, když se ho zeptal, kdo vládne, zhruba v roce 400, tak mu řekl: No, mm, to je Agamemnon, ne? Je, vlád, je, pan, je panovník, ten tady vládne. Na často ani nevěděli, nezajímalo věc, císař vůbec nezasahoval do jejich života. Takže se ani nevšimli, že, nějaký římský, že nějaká římská říše zanikla. Dneska si toho všimneme, pokud by Česká republika zanikla dříve, docela rychle. V případě antiky to nebylo tak žhavé. Nebylo tak důležité pro ně. Osobně. Sp... Vnější společenské vrstvy, ano, to jste už Od poloviny 3. století brána jako nebezpečná pro stát a v roce 313 do povolení křesťanství tvořila, tvořili křesťané až 20 obyvatel říše, což není úplně mnoho. Tak to vypadá plá, mapa rozšíření křesťanství. To, čím tmavší, tím více křesťanů že na východě, zejména v Malé Asii, v Palestíně, v Africe byla velice silná církev. O tom tam také byl Augustín. Jich, jich, španělská a poté městská centra zejména, nebo tam, kde bylo hodně vojska, i když tam se, mys, tam se šířil mitraismus pro změnu, i na západě.